Aničko, my se tu potkáváme na akci Primy, kde vlastně ona zveřejnila svou novou streamovací službu. Jsem si nemohla nevšimnout, že ty tam hraješ v seriálu nějakou roli. Tak prosím, co je to za seriál a jestli můžeš specifikovat svoji roli, co tam přesně hraješ? To je seriál, který se jmenuje Bodyguardi a já tam hraju dceru mafiána, takovou ufňukanou, rozmazlenou dceru, prostě jedináčka a vdávám se tam, takže je to krásný, strašně jsem si to užila. A jak se ti to hrála ta role? Moc hezky, bylo to zase něco takového trošku jiného, bylo tam co hrát, protože ona je taková jako hodně rázná, měla jsem tam takový jako divočejší scény, dokonce jsem se tam prala, učili nás tam takovou jako sestavu na ten boj, takže to bylo skvělý. Že jsi to praní užívala vyloženě? Jo, bylo to fakt dobrý. Měla jsem teda potom jako modřiny tady, protože jsem tam dávala takový jako rány, ale bylo to fajn, stalo to za to a doufám, že to bude dobře vypadat, protože já jsem to ještě neviděla, ten seriál, tak doufám, že to bude pěkný. A prošla jsi nějakým tréninkem na to? Ne, vyloženě ten den, kdy jsme to točili, tak jsme tam měli pána na to a to stačilo. Ono je to jako kratičký, takže tam nebylo zas tolik toho, co dělat, ale měli jsme tam toho profíka na to. Ty jsi říkala, že v tom seriálu se budeš vdávat, nebo se vdáváš, tak dokážeš si představit, že už bys byla třeba dneska nevěstou? Jo, asi jo, když bych měla toho správného chlapa, tak si myslím, že určitě. A máš chlapa? Nemám chlapa. Jaké vztahy teď vlastně máš se svými bývalými příteli? Jsi chodila se Strapem, potom ještě s Danem, tak máte spolu dobré vztahy? Myslím si, že dobrý, neutrální, určitě tam není žádná jako nic negativního, takže dobrý. Já vím, že po tvém boku si vždycky najde jediný muž místo, a to Adam Mišík. Vy jste už dlouholetí kamarádi. On teďkon, tuším, byl nominován na Českého lva, tak co na to říkáš? Je to úžasný, já jsem na něho strašně pyšná, strašně jsem mu gratulovala. Je to obrovský úspěch a i kdyby nevyhrál tu nominaci, tak je to úplně prostě wow, je to náš sen od té doby, co se známe vlastně z konzervatoře, tak tím, že máme vystudované herectví, tak myslím si, že prostě být nominovaný na Českého lva, wow, úžasný, fakt úžasný, mám za něho strašnou radost. A Adam vlastně chodí s Natálkou Jiráskovou a vy jste s Natálkou se znáte nebo si ji potkala teď nějak nedávno? Známe se s Natálkou, ne nějak dlouho, vlastně až od té doby, co oni spolu s Adamem chodí, ale máme se rádi, jsme kamarádky. A ty jsi nikdy nechtěla být jakoby Adamova něco víc třeba, protože vy se znáte dlouho a většinou nejlepší přátelé, pak to přerůstá v něco víc. Neměla jsi nikdy takovýhle myšlenky? My máme s Adamem strašně krásný vztah, známe se 11 let a nikdy mě nenapadlo, aby z toho bylo něco víc. Myslím si, že je to skvělý na té bázi, na který to je, na té přátelské a doufám, že se takhle budeme mít celý život, protože jsme fakt nejlepší kámoši a přála bych takového kámoše každému.